Ahoj, dobrý den, já jsem David Stašek a rozhodl jsem se natočit seriál takových krátkých videí na téma prodej nemovitosti. V každém tom díle bych se chtěl zabývat konkrétním problémem nebo tématem, který vás může v tom procesu potkat. Doufám, že pro vás budou videa přínosná a budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Jdeme na to. Dnešním tématem a podle mě základním problémem je správné stanovení ceny nemovitosti. Pokud totiž od začátku cenu nemovitosti nastavím špatně, můžu přijít buď o hodně peněz tím, že ji dám příliš nízkou, anebo naopak můj inzerát bude viset na internetu několik měsíců bez jediného zájemce, protože tu cenu mám nesmyslně vysokou. Optimálně je tedy najít takovou cenu, za kterou nemovitost prodám v relativně krátkém časovém horizontu a za slušné peníze. Pojďme se vrknout tak na to. První možností a podle mě takovou nejintuitivnější je podívám se, co se kde inzeruje. Dám si S-reality, zvolím si svoji lokalitu a hledám nemovitosti, které jsou podobné té mojí. Čím víc jich najdu, tím lepší představu si udělám o té ceně. Samozřejmě snažím se srovnávat srovnatelné. Nebudu srovnávat byt v novostavbě s bytem před rekonstrukcí někde v Zapadákově. Jo, takže díky tomu, že mám těch nabídek víc, tak dokážu porovnat a nějak jako najít ten průnik, co by odpovídal té mé nemovitosti. Dejte si pozor na extrémy. Může se najít byt, který bude inzerovaný za dvojnásobnou cenu oproti ostatním, což se vám bude líbit, protože tu cenu byste teoreticky taky mohli jako akceptovat. Ale když se podíváte na stáří toho inzerátu, zjistíte, že tam je více jak půl roku a že pravděpodobně ta cena je nesmyslná. Vlastně tak inzerát za nízkou cenu pravděpodobně za týden zmizí, protože byl strašně podceněn. Pokud jste nenašli nemovitost, která se podobá té vaší, nezoufejte. Můžete pracovat s cenou za metr čtvereční. Pokud například máte byt 3 plus 1 a v okolí se žádný neprodává, tak se podívejte na dva jedničky a cenu za metr čtvereční aplikujte na ten svůj byt. Druhou možností jsou cenové mapy. Na internetu jich najdete několik. Některé jsou zdarma, některé jsou placené. Já osobně preferuji cmap.cz. Ten je sice placený, ale několik prvních odhadů nabízí zdarma. Cmap je platforma, která je napojená na inzertní servery, odkud tahá všechny inzerované nemovitosti, včetně jejich cen, a zároveň na katastr nemovitostí, odkud tahá tzv. Transakční ceny, to znamená ceny, za které se nemovitosti skutečně zobchodovaly. Díky tomu já si opět namodeluju nějakou svoji lokalitu, typ nemovitosti, dispozici a tak dále. A ten CMAP mi vyhodí, co se aktuálně inzeruje a co se historicky prodalo. Dám tam například půlroční okno a on mi vyhodí za ten půl rok, co se všechno inzerovalo a co se všechno prodalo. Díky těmto informacím já si opět projdu ty nemovitosti, jak moc odpovídají té mojí. A vidím, jestli se prodali za tuhle cenu, jestli se za tuhle cenu inzerují a tak dále. Takže si udělám lepší představu o ceně té své nemovitosti. Třetí možností je pak realitní makléř. Výhodou realitního makléře je to, že trh zná. Dennodenně se v něm pohybuje a proto ví, za jakou cenu jsou aktuálně nemovitosti poptávány. Například prodává byt, má 10 zájemců, první řekne, že to chce, zbylým 9 zavolá, že byt už je bohužel prodaný a oni mu řeknou, že to je škoda. Ale že pokud by věděl o něčem jiným, po něčem podobným, větším, menším, o něčem, co je trošku v jiné ulici, tak ať jim dá hnedka vědět, že o to budou mít zájem. Díky těmhle informacím on si vytvoří poptávky, a jakmile nabírá nemovitost, hned ví, za jakou cenu to správně nastavit tak, aby to efektivně prodal. To znamená v relativně krátkém časovém horizontu a za dobrý peníze. Teď, když už znáte hodnotu vaší nemovitosti, je na čase se rozhodnout, zdali si ji prodáte sami, anebo s pomocí makléře. Ostatně to bude tématem příštího dílu. A pokud máte dotazy nebo připomínky, napište mi do komentáře a budu se těšit příště. Mějte se.